Kvalitní obutí automobilu je jedním z důležitých faktorů bezpečnosti provozu, proto Autoklub České republiky pravidelně testuje pneumatiky různých výrobců ve švýcarském Ulrichenu. Pojďme se na to podívat. Fyzikálně mechanické vlastnosti zimních pneumatik souvisí se skutečností, že jsou použity vhodné typy kaučukových směsí spolu s aktivními plnivy, které dávají zimní pneumatice přilnavost i při velmi nízkých teplotách. Zimní pneumatika tak dokáže efektivně přenášet trakční sílu v okamžiku rozjezdu, bržení či změny směru vozidla. Náš test reaguje na potřeby motoristů a hodnotí dílčí vlastnosti pneumatiky tak, aby si každý mohl vybrat kvalitní obutí podle toho, v jakých podmínkách nejčastěji jezdí. V rámci testování probíhají dva typy testů. Objektivní, kdy jsou měřitelné hodnoty zaznamenávány sofistikovanými přístroji, a subjektivní, kdy chování automobilu na sněhu hodnotí profesionální jezdci. Prvním objektivním testem je test akcelerace. V tomto testu se definuje dráha, která je nutná k rozjetí automobilu z rychlosti 0 na rychlost 20. Samozřejmě, čím je naměřená dráha kratší, tím má pneumatika lepší parametry v záběru na sněhu. Od pneumatiky se očekává i vysoká efektivita v okamžiku brždění. Proto je druhým testem test brzdné dráhy. V tomto případě se definuje dráha, která je nutná k zbrždění vozidla z rychlosti 45 km v hodině na 20 km v hodině. Výběrem vhodné pneumatiky uděláte první krok k tomu, abyste využili její potenciál naplno. Ale za předpokladu, že se o tu pneumatiku budeme starat, budeme hlídat tlak v pneumatikách a také výšku dezénu. Skutečně platí to, že pneumatiky s větší hloubkou dezénu patří na zadní nápravu a ty s nižší hloubkou dezénu patří na přední nápravu. Vozidlo bude stabilnější a bude mít menší sklony k přetáčivosti. V rámci subjektivních testů se pak zkušebního auta ujímají profesionální řidiči, kteří sledují, jak se auto na zkušebním polygonu chová. Výsledky testu zimních pneumatik napomohou spotřebiteli si vybrat takovou pneumatiku, která bude nejvíce vyhovovat jeho potřebám. Spotřebitel by měl sledovat ty parametry, které jsou pro jeho jízdu klíčové, jiné preference bude mít ten řidič, který často jezdí v městském provozu, a jiné bude mít ten, který jezdí často na horách.